Čus lidi, je tu Neskafex. Vítejte u mého dnešního nového videotutoriálu na písničku od Slzy na etikety. Tak, vrhneme se rovnou na to a já vám řeknu, co potřebujete na to, abyste to uměli. Takže jdeme na to. Ze všeho jako první krok, abyste hráli v té originální tónině, tak musíte dát kapodaste na první pražec, jasný. Takže pokud to tam mít nebudete, tak se nic neděje, protože to bude jenom o tóninu prostě níž. A to nevadí to. Ale v originálu je to na první kapodaster, na první pražec, tak. Teď se vrhneme na rytmus. Takže všichni víme, že to začíná asi takhle. Pa, pa, da, pa, da, da. Pokud nemáte hudební sluch a nerozpoznali jste ten primitivní rytmus, tak je to raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Musíte to tam cítit, nemůžete se ptát, jaký je rytmus, to tam musíte cítit v té písničce. Chápete to? No, každopádně to nevadí, já se budu snažit i těm, kteří ho tam necítí, takže budeme spolu hrát intro. Máte tady akordy, tak to přečtete. Takže jdeme na intro. Raz, dva, jo? Takhle si to na nečisto zkusíme. Jdeme. Pokud je pro někoho těžký to umlčování, to doznívání toho akordu, tak můžete hrát normálně. Raz, dva, raz. A jdeme na to. Takovýmhle tempem pokračujeme celou dobu. Takže první sloka. Nahrej mi do hlavy svůj disk, říkej jak slova z řádku číst, jak bejt jen další plagiát. Skočíme na A. A zase E-mol. Zkoušej na strunách mejt svůj glis, ať znějí v... Teď bude A-mol, změna. Prvně bylo A-dur, teď je A-mol. V S-dur a ne v glis, já stejně nehodlám tak hrát. Zase skočíme na A-mol. A zůstaneme na A-mol. Můžeš mě vzít a olepit svou. A je to B, B. Akord B, tohle je B-mol. A tohle je B-dur. A já hraju jenom s dvouma prstama. Já hraju power chord B. Přes tři struny, obyčejný Bčko. Tak tohle můžete hrát taky. Najděte si, jak se hraje akord B a bude vám vše jasno. Tak, je to jednoduchý, prostě... Druhý pražec, druhá struna je na V. Kdybych to měl popsat, tak je to X, 2, 4, 4, X, X. To už se tlumí. X je tlumená, takže jo, to si najdete. Budu jíst svou. Pokračujeme. Nálepku, co zaslepíš na mý čelu, jen svý oči zaslepíš. Bejt jen ovcí, to není to, co chci, jak myslíš. A zase A-mol. Nálepku, co zaslepíš na mý čelo, fakt mou cenu nezměníš. Nejsem k mání, budu se ti bránit, vždy to víš. Jde a jdeme na intro. A skočíme na E-mol. Nandej mi do hlavy svůj hmyz, mám sprej a řeknu
obrouku zmiz a zdechnu se z tvých estakát. Amol a emol. Zkoušej mě stlačit jako píst, já stejně zvládnu tenhle kvíz. Už zřejmě jsem se přestal bát. Amol. Skočíme dál. Jo. Můžeš mě vzít a spoutat etiketou. Pozdějc či dřív se vymaním z pout. Zase to Bčko. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, jen svý oči zaslepíš. Bejt jen ovcí, to není to, co chci, jak myslíš? Ano. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, fakt mou cenu nezměníš. Nejsem k mání, budu se ti bránit, vždy to víš. A teď budeme hrát. Změna je, takže amol. Nechtěj mě popsat jako list, nechtěj mě temnotou dál víst. Já nejsem sádrou pro obtisk. Nechtěj mě měnit, buď si jist, že stejně nenechám se splíst. A jdeme zase klasicky. Nálepkou, a teď se nehraje. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, jen svý oči zaslepíš. A teď. Bejt jen ovcí, to není to, co chci, jak myslíš. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, fakt mou cenu nezměníš. Nejsem k mání, budu se ti bránit, vždy to víš. Se opakuje. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, jen svý oči zaslepíš. Kračujeme. Bejt jen ovcí, to není to, co chci, jak myslíš. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, fakt mou cenu nezměníš. Nejsem k mání, budu se ti bránit, vždy to víš. Emol. Tak, tohle je asi všechno. Protože když to čtu ty akordy, tak stejně, oni jsou tam napsaný, myslím, že nemá cenu, abych je četl. Takže prostě budu hrát pomalu, abyste si to mohli se mnou trénovat. Takže úseky, co vám nejdou, tak si pouštějte a trénujte, vypilujte do takového preciznosti, až to budete umět. Takže pokud jsem vám pomohl, tak nezapomeňte dát like a odběr pro více videí, moc mě to potěší a taky podpoří, protože jim vyjádříte nějaký dík, že vám tenhle návod pomohl. A já se s váma loučím, lidi, a mějte se nejlíp. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Čus, Nescafex.